Čau lidi, právě razem do nového boru, kde se sejdu s Lukášem, pak Cvikov, kde se Salim a porazíme do Liberce. S Lukášem si tam koupit permice a pak se projde prostě po Liberci, nějaký sálovky na novou sezónu, co potřebuju. Takže to projdeme a uvidíme. Nějaký závěr se co víte, nějaký pokeci až toto. Třeba se sejdeme na stadionu i s Jindou Topišovským nebo s někým z kluků fotbalistů. Tak zatím mějte to. Dorazil jsem do boru, kde čekám na Lukáše. Minul jsem se za 20 minut přibližně. Tak se čekáme. Dál. Tak přátelé, Lukáš už jde. Je to sice neuvěřitelný, ale ten kluk jde na čas. To se u něho jen tak nestává. On se vydá nějakou paní a kde a pak to u mě nestává, takže chodí na čas, jo. Nechodí. To je prvé, teď jde. Nazar. Dobrý den, prosím vás, my jsme chtěli dvě pici přivízt k hospodě u Talenta na stadionu Slovan Liberec. Voda, voda jde. Čo je to vůbec ještě nevěděl? Já jsem ti psal, co dělá. To jsem nepsal. Takže už to točí. Právě jsme končili náš trip po Liberci. Teda zůstali jsme jenom u Talenta, ale to nevadí. I tak byla sranda. Tady Skru, Sali, Lukaso. Jo, hele, jedem domů, nevyzbyla mi baterka, takže to nevadí. Cesta žádná nebude, zpátky prostě jedem domů. Vždycky jenom Slovan Liberec, brácho. Slipej. Takže
Čau! Dej si to na pana! Lukasu, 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 Lukasu! Takže jsme řekli, že končíme, ale ještě jsme si dali pivo. Máme čas ještě furt, takže dáme pivo. Každý pátý. Nebo tři. Asi jenom jedno, zvládám. A to už je pátý, takže nejvíc čas. Jed domů. A zdraví, ještě tam ten čukec. A zdraví. Unboxing. Tak pověs nám k tomu něco. Povím vám k tomu to. Firma Dissident Design nám dodala super trička. Uvidíme teda, jak nám budou. Jo, je to Slovan Liberec Legends. Oba jsme si vzali stejného, že jo? Máš taky nezmyče. Takže máme oba stejného. Nezmar. Jo. A teda doufujeme, že nám budou. Samozřejmě pro všechny. Panoušky, já se zkusím přes tyko, abych nedělal ostudu. To je výhoda moje, já můžu. Hodinič, pěkný, bílý. Prostě radlo. Jak dlouho nám vydrží? To je byla plachta na trabant, tohle. Ale jo, tečka jsou. Jo, ty vole, jo. Dobrý. To jde. Takže, děkujem firmě Dissident Design. Moc pěkný. A kupte si ho taky. Jde to na podporu malým slovaňákům. Tak jo. Já se nechám na sobě.